Takže čaute lidi, já vás vítám u mého gameplaye, nebo let's playe, dá se říct. A teď hraju GTA San Andreas po multiplayeru. A takže se to jmenuje SAMP, že jak většina znáte. A je to verze 03X. A je to kámošův ten server. A já tady mám pár skinů. Můžete, nevím, jestli to slyšíte, ale když nastoupíte do auta, tak prostě rádio měnit můžete, ale je tam furt to samý a je tam Evropa 2. Myslím, že to je docela dobrý. A můžete tu mít různé práce, vydělávat si. Což teď jsem si vzal novináře. A vlastně, když jsem novinář, tak dostávám výplatu jakoby. A ještě k tomu můžu dělat mise. Teď vám předvedu. Když nastoupím do auta, tak se mi to seká, protože těch skinů tam mám hodně. Jednu chvíli mě ta hra zlobila, že jsem mi nechtěl načíst mapa vůbec, takže jsem běhal prostě po ničem. Jsem zvědavý, kolik dostanu teď za tu misi, protože někdy dostávám 4000, někdy zase 1000, je takový divný. No teď jsem dostal 2000, tak super, to je hodně dobrý. A poté vlastně přijdete zase tam a máte zase a máte tam výplatu jakoby uloženou v tom, co se teď dostal. A vlastně ještě když nějakou dobu jste na serveru, tak dostanete výplatu normální a to je podle toho, jak děláte. A někdy je to 300, někdy 100 000, někdy zase 20 000. Je to určitě podle toho, jak děláte ty mise. No ale to se mi hodně líbí je, že vyjdeme do nějakého hotelu nebo do obchodu a dáme takhle okrást a už okrádáme. Jo, jasně. Trochu nedomyslel. A líbí se mi, že když si teď tu zbraň změním, tak to můžu vykrást klíďo píďo foťáčkem. Teď vidíte, mám 360 už a vidíte, dostal jsem 22 000, takže jsem vykradl se zbraní foťák. Chci se omluvit, mám tady docela zimu. Tak, mluvím nějak divně, ale je zase 11 hodin večer. Chtěl jsem mi natáčet, tak natáčím. Hodně mě to baví, teď jsem začal, tak doufám, že se nějak rozroste. Co ještě chci ukázat? To je pěkný skin. Chevrolet. Camaro. Tak, vstoupíme si do něj. A dojedeme si na jedno místo. Já u tohohle skinu nemám, že se to auto jakoby rozbíjí, takže to nevidím, ale začal jsem z něj kouřit, tak už vím, že ho mám rozbít. Jo, takže když si vlastně přijdete sem, tak máte možnost si vzít jakoby nějaký auto. Když dáte vložit hotovost, dáte zpět, tak vlastně si můžete vybrat z těchto vozidel, jakoby dá se říct. Třeba můžete si vybrat Sport Vehicles, máme tam třeba Euros. No a tady mám Subaru Impreza. Strašně se mi líbí, protože mě Subaru prostě vede. Camblock. A to je prostě super značka. Hlavně s tímhle, mám říct,
skinama, je to úplně ještě lepší to GTAčko. Takže to hraju strašně rád. Hraju to s kámošem. A vždycky děláme blbosti. Jeden si vleze do auta, druhý si vleze do vrtulníku a žijeme po sobě prostě, no. Jo, když jdete dál vlastně, tady bych to, ne to asi. Ježiš, to jsem nechtěl. Jo, dobrý, dobrý. Helicopters, Hunter. Tak vám to myslím, jo, $2 vám to sebe. Můžete mít takhle. Ale musíte si udělat ten zkoušku, což je taky docela dobrý. Musíme jaký. A vlastně tamhle letiště, a to si dělá v Nevadě, ta letecká škola. Mě omluvte. Nazdar, jsem zpět. Byl tam střih, protože je šílená zima. Musím si nějak pohřát. A vůbec se mi nedaří. No vlastně tady máte i ten tachometr, že jo, kolik máte paliva, jaký je stav vrtulníku nebo auta, nebo co máte, co řídíte. Ježiš. A vlastně když to máte málo prostě, tak dáte chat, dáte tunem, repair a máte to znovu zase. Vám to ukážu s autem. Tam vzadu jsou lepší auta, bych řekl. Měl by být teda. No, jsou tam. No, takže tady máme auto, Chevrolet zase, a vlastně když dáme zase, sakra, no, dáte příšipu nahoru, když si to psal, tak si můžete dát nitro, vždycky vám to nějak tak divně zabzučí, je to srandovní, no, ale je to zase realistický. Můžete si zvolit ty barvu, třeba 150, hej, 180, sakra. Máme jinou barvu třeba. Tenhle server se mi docela dost líbí, je to takový realistický a je to hlavně česky. A vlastně máte tu různé porty, můžete si dát neony. Dark blue, jo. Light green. Máte vlastně takovýhle tyhle se mi moc nelíbějí, žádný vlastně neony, ale je to takový doplněk. To máte vlastně několik portů, já znám třeba jen takovéhle. Aj. Co je to? Máme ostrov, tady máme vrtulník, a tady máme tank. Mám tam E75, mně se strašně líbí ten tank, vlastně E75, to mám z World of Tanks samozřejmě, že jo. A musíte mít nějaké vojenské body, ale nevím jak je získat. Takže je to takový... To byste si museli zjistit sami.
tamhle vlastně ta Nevada, kam jsem se... Tamhle jedna taková sranda. Taková specialita admina. Ne. Sakra. To je špatný. Si dáte LV. A jste na letišti, že jo? Máte tém. Autoškola napíšete. No, já už mám řidičský průkaz. Tak. To letecká škola a už mám sakra. Tak proč mi nejde Nevada? To musím s velkým no, jo. To děláte srandu. No, prostě musím takhle do Nevady. A tady máme vrtulník a ještě nějaké letadla, ale kde jsou? Jo, oni jsou vevnitř vlastně. Jo. Vlastně, když půjdete potom tamhle. Tak, sakra. Tak můžete vlastně tady si udělat tu autoškolu. Letecký průkaz. A tady dáte ten potvrdit a kopne vás to do letadla a musíte proletět tamhle. Tady bude to a tamhle bude takový bod, dá se říct. A tam vzadu budete muset proletět kroužkem a zase se vrátit. Není to nic těžkého, dá se to udělat, že jo. Přiznám se, dělal jsem to až na podruhý. Celá zklamání, ale jinak dobrý. Tady si můžete proletět vrtulníkem na normální GTAčku, že jo. Prostíhačku. Vlastně jde a vše, co budete potřebovat, najdete v popisku videa. Vůbec nevím, co jsem chtěl tak říct. Vůbec. No, je to strašně dobrý server, přijďte si na něj zahrát. Je to toho moc. Strašně moc je to toho. A je to krásně propracovaný. Jsem si dal novou skin Hydry. A fakt byste hodně přicházeli, kdybyste to aspoň neskusili. Když už máte tu příležitost. No. A prostě vyblbnout se tady a můžete dělat naprosto cokoliv. Vzít si pár prací. Vlastně je to i hodně přidělávek. Já si myslím, že tohle je všechno. Co mám? Bože. Tak to bylo zlý. No, to bylo asi tak všechno, co bych vám ukázal. No a vlastně, když přijdete k téhle kartičce, takhle máte ty práce, když chcete novou práci, jak dáte ten Alt, když chcete vybrat, tak dáte Alt a teda mezerník a Alt a máte vybranou odměnu. Vlastně takhle si můžete vybrat vlastně svůj skin, dá se říct. Potom dáte CTRL, vystřelí nebo prostě udělá akci a jdete dál. Buď to pracujete nebo něco, ale ta Evropa, jakoby, že tady je Rádio Evropa 2, to se mi hodně líbí a myslím, že tohle je nějak tak všechno, co jsem vám mohl ukázat. No, to je úplně jedno teď, když tak, jestli se vám toto video líbilo, dejte like, když ne, tak dislike. Pokud se vám hodně líbilo nebo nějak tak středně, dejte subscribe. A jestli vůbec, tak ten dislike. Ale určitě se sem přijďte zahrát. Je to fakt dobrý server. Tak jo, čaute u dalšího let's play nebo gameplay.